Nosu a přeji vám pokoj do všech vašich domovů, kde všude jste, kde všude se díváte a sledujete. Já bych jenom poprosil, jestli by šlo tady rozsvítit. A mezi tím, než tady nastane světlo, tak jenom taková kontrolní otázka. Čím je ten dnešní den zvláštní? Kromě toho, že je neděle, to je vždycky svátek pro křesťany, ale možná v tom koloběhu událostí, které jsou kolem nás, tak nesledujete tolika ta výročí, ale v Bibli je spousta připomínek, že se výročí mají slavit. A dnes je den matek. A je to schválně, protože když si ty věci nepřipomínáme, tak jednak na ně zapomínáme a jednak jako jsme o něco ochuzeni. A já dneska bych se chtěl toto dopoledne věnovat možná jako takovou poctu všem matkám, protože skutečně si to zaslouží. A jenom takový trošku průřez toho, jak se Bible dívá na matku. A možná, když byste si četli písmo z tohohle pohledu, jenom byste si tam zaškrtávali, tak možná byste byli překvapeni, co všechno prostě se tam píše o matkách a o ženách vůbec. Že jo, matka v té době biblické, v tom starověku a v té kultuře a v té oblasti, tak měla takové zvláštní postavení v rodině. A nebylo to něco, že by byla někde na druhé koleji, že by, jako máme představu, že jo, vždycky se učí o těch praotcích a patriarchové a prostě rozhodující slovo. A když si budete číst pozorně písmo a zaměříte se tam na matky, tak skutečně vás to v mnohém může obohatit. Matka v podstatě tvořila základ rodiny. Tak ono, to je logické, že jo, ale chci zdůrazňovat trošku na druhou stranu, než jsme zvyklí. A když si přečtete třeba na začátku, vemu to od začátku, Genesis 24:67, tam Izák, že jo, hledá ženu, už ji našel, a je tam napsáno, Izák uvedl Rebeku do stanu své matky Sáry a vzal si ji. Dostanu své matky. Jo, tam se nemluví o otci. Tam se mluví, že jí vzal, dostanu své matky. A ono to dostanu, ono to je v pozdější době, je to jakoby ten dům. A dneska asi správně bychom to přeložili jako domácnost. Jo, ta matka skutečně královala té domácnosti. To bylo prostě její teritorium a tam ona byla tou paní. Nejenom ale o té domácnosti. Ona, ta domácnost, nebo když se novozákonně řekne dům, tak se tím myslí právě ti lidé, kteří tam pobývali, takové to příbuzenstvo. A v Izraeli to bylo poměrně široké, to příbuzenstvo. A ona rozhodovala, nebo spolu rozhodovala s otcem o všech důležitých událostech, které se v té rodině děly. To nebylo jako, že ten táta, když to řeknu jednoduše, něco řek a bylo, ale ona o tom spolu rozhodovala, dokonce rozhodovala právě o sňatku svých dětí, když to tam budete studovat, tak vždycky je tam zmíněná ta matka nějakým způsobem a někdy dokonce měla výraznější slovo než ten otec. Matka se podílela o tu otcovu autoritu nad těmi dětmi. A matka je současně jmenována s otcem, když jsme nabádáni k úctě k rodičům. Cti svého otce a svou matku, aby se prodloužily tvé dny na zemi, kterou ti dává Hospodin, tvůj Bůh. Jo, tam skutečně, když to budete číst, tak vždycky je tam otec a matka. Ve všech těch důležitých souvislostech. Někdy byla ta rodina, matčina,
důležitější než otcova. Protože někteří ti hrdinové jsou tam zmíněni jako synové nějaké matky a ne otce. Samozřejmě asi je to podle významnosti té osoby, ale třeba Joab, to byl vojevůdce, je jmenován jako syn Seruiny. Jo, to byla žena, to byla jako... jsme zvyklí, jako, že je to syn svého otce, teďko je to nějak jmenováno. Ale Joab, jeden z nejvýznamnějších vojevůdců, tak je jmenován, jako se představoval, já jsem Joab, syn Seruiny. Jo, takže takové je pro nás možná trošku zvláštní. Muž byl často bližší matce než vlastní manželce. To je třeba vidět na Samsonovi. Tam prostě některé věci, on říkal té manželce, to jsem neřekl ani svojí matce. Jo, prostě je tam vidět taková ta vazba na tu matku. A v podstatě, když to tam, a to už asi znáte i z Nového zákona, na matce ležela výchova dětí. V podstatě dítě ovlivňovala matka. Ona ho nejenom vychovávala, ale ona ho i vyučovala. To prostě je něco, že to představíte, kdo vlastně utváří toho malého člověka od toho dítěte, kdo do něj vkládá všechno důležité a určuje v podstatě ten jeho charakter do budoucnosti, tak to byla matka. Ten otec, ten potom, až to dítě bylo větší, tak v podstatě teprve se začal o něj starat, ale spíš tím způsobem, že ho učil nějaké řemeslo nebo něco podobného. Ale v podstatě od základu, od malička, nejenom učit mluvit, ale učit prostě všechny ty základy, tak to byla matka, kdo byla s tím dítětem. Ve starém zákoně se matka často výslovně jmenuje, když se zmiňují ti králové. Vždycky nějaký král a je tam napsáno, kdo byla jeho matka. A matka, když byla matka krále, tak měla v podstatě taková zvláštní privilegia, zvláštní postavení. To je jenom takový, abyste si uvědomili, o čem chci mluvit, nebo jak se Bible, nebo trošku zaměřit se tímto pohledem skrze Bibli na ty ženy a matky zvlášť. Největším požehnáním samozřejmě pro ženu bylo, když měla děti. A naopak, největší pohana a největší v podstatě ponížení pro ženu bylo, když zůstala v manželství bezdětná. Když se přirovnává Jeruzalém, to je v Pláči, když se přirovnává k bezdětné vdově, tak se tím naznačuje úplně to nejhlubší, největší ponížení toho města. Prostě být bezdětná a ještě vdova, to byla největší potupa a ostuda pro tu ženu v Izraeli. Ale je tady řešení. Bůh má vždycky řešení. Bylo tady řešení, že ta bezdětná žena mohla vzít otrokyni, která jí porodila dítě, a potom to dítě bylo té paní, té otrokyně. A skutečně na to dítě přecházely všechny výsady, všechna práva těch normálních dětí. Ona ho v podstatě adoptovala. To je úžasná věc, protože tím se eliminovalo to, že by nějaká žena musela zůstat v tom ponížení. Tam bylo řešení. Já tady se zastavím u jednoho příběhu, který všichni znáte, ale na tom krásně uvidíte to, o čem jsem mluvil. Je to příklad Sáraj a Hagar v Genesis 16. kapitola od 1. do 6. verše. Takže si můžete otevřít Genesis 16, 1 až 6. Genesis
Sáraj, Abramova žena, mu nerodila. Měla však egyptskou otrokyni jménem Hagar. Sáraj řekla Abramovi, hle, Hospodin mi zabránil rodit. Vejdi prosím k mé otrokyni, snad budu mít dítě s ní. Abram Sáraj uposlechl. Abramova žena Sáraj, tedy na konci 10 let Abramova pobývání v kenánské zemi, vzala svou otrokyni, egyptianku Hagar, a dala ji svému muži Abramovi za ženu. Vešel k Hagar a ta otěhotněla. Když viděla, že otěhotněla, přestala si své paní vážit. Sáraj pak řekla Abramovi, ty můžeš za mé příkoří, já jsem ti dala do klína svou otrokyni, a když viděla, že otěhotněla, přestala si mě vážit. Ať Hospodin vykoná soud mezi mnou a tebou. Abram Sáraj odpověděl, vždyť tvá otrokyně je ve tvé moci, nalož s ní, jak uznáš za správné. Sáraj ji pak pokořovala tak, že od ní Hagar utekla. To je všechno, o čem jsem mluvil. Že ta žena v podstatě, jako ono to tam vypadá jako taková až trochu manipulace, jo, z toho našeho pohledu. Ona prostě chtěla dítě a podstrčila mu otrokyni. A ten muž tam vypadá jako takový trošku, jako že dělá to, co ona chce. Ale musíte se na to dívat z pohledu prostě té doby, těch zvyklostí a té kultury, že skutečně to bylo normální. Jo? Prostě když byla žena bezdětná, tak mohla vzít otrokyni, její muž s tou otrokyní měli dítě a to dítě, ještě tam byla taková technika, že ta otrokyně porodila to dítě do klína té paní a to dítě bylo její. A vidíte tady i to ponížení. Prostě jak se ta Sáraj trápila a na druhou stranu ta otrokyně, když pak měla to dítě, tak prostě se povyšovala i nad tu paní. Prostě ta bezdětnost byla ohromná jako pohana. Jo? A takže to byla v podstatě ta situace. Ještě je tam krásně vidět takový to, co mě docela tam baví sledovat a oslovuje. Když si vezmete ty boží muže, jak máme, je tam napsané ty příběhy, tak si tam všimněte, že čím jakoby větší z našeho pohledu služebník nebo člověk, který byl blízko Bohu, tím líp se chová ke své manželce. Jo? Ne jako nějaký despota, ale bere ji úplně na stejný úrovni. A teďko bylo by to smutné, když by ten příběh takhle skončil. A teď se dostáváme k tomu božímu pohledu. Ten příběh pokračuje. A v tom pokračování vidíme ten boží jakoby zájem. To znamená, že Bůh na všechno prostě kouká skrze tu svoji lásku k člověku. A když ten příběh budu číst dál od 7. verše. Takže 16. kapitola od 7. verše. Jsme tam, kdy Sáraj utekla od Hagar. Hospodinův anděl ji nalezl v pustině u vodního pramene, u pramene na cestě do Šúru a řekl, Hagaro, otrokyně Sáraje, odkud jsi přišla a kam jdeš? Odpověděla, utíkám od své paní Sáraje. Hospodinův anděl jí řekl, navrať se ke své paní a pokoř se pod její ruku. A Hospodinův anděl jí řekl, velice rozmnožím tvé potomstvo, takže pro množství nebude moci být spočítáno. Dále jí Hospodinův anděl řekl, hle, jsi těhotná a porodíš syna, dáš mu jméno Izmael, protože Hospodin naslouchal tvému soužení. Bude to člověk jako divoký osel, jeho ruka bude proti všem a ruka všech bude proti němu. Usídlí se naproti všem svým bratřím. A tak dále. Ale to, co tam chci zdůraznit, ten boží zájem a ta láska k těm matkám. Bůh viděl to srdce Hagar, jak se tam trápí, i když byla ve špatném postoji, ona byla trošku, se tam povyšovala nad svou paní, to by se nemělo.
Ale to ještě neznamenalo, že s ním Bůh skončil. Je napsáno, že Bůh šetrně vede ty březí ovečky. Bůh má eminentní zájem o matky. Bůh miluje prostě matky jako dárce života. O Evě je napsáno, že je matkou všech živých. A tady z toho příběhu vždycky je nějaké řešení. Bůh má vždycky řešení pro každou situaci. A pro nás to řešení, nebo v naší době, samozřejmě jsou ženy, které nemohou mít děti fyzicky. Ale Boží řešení je úplně nádherné. Tam nejde jenom o fyzické děti. Tam jde o ty děti, které jsou nejenom zákonně adoptované, ale teďko myslím ty duchovní děti. Jako jsou duchovní otcové, tak jsou prostě i duchovní matky. A znám spoustu požehnaných žen, které třeba nemůžou mít vlastní děti, ale mají tolik dětí, těch duchovních, o kterých se starají, že si myslím, že v nebi budou mít takovou odměnu, že to ani nevidíme. To je smysl toho, jakoby z našeho pohledu, tvrdého zákona v té době, zákona v uvozovkách. Když ty otrokyně v podstatě, když si to představíte, tak vzali to dítě, že jo? Aby ta paní mohla mít svoje vlastní. Ale jde tam právě o ten záměr, o tu adopci, o to, že prostě je tam ta možnost, vždycky je možnost prostě někoho adoptovat a nemusí to být právě ani jakoby fyzicky, zákonně, ale duchovně. Dokonce matkou se nazývá i město. Galackým 4.26, ale horní Jeruzalém je svobodný a ten je naší matkou. Matka byla prostě v tom pojetí toho starého zákona, potom i novýho, prostě pocit bezpečí, když se mluvilo o tom městě, pocit jistoty, pocit prostě maximálního soustředění, lásky, to, co může dávat Bůh, to je v podstatě takový jako pro nás, jako beru samozřejmě úplnou normální rodinu, kdy je tam ten obraz prostě toho otce, ale taky té matky. Je to prostě nezaměnitelný. A už jsem to tady jednou zmiňoval, je to prostě můj názor, můžete s tím souhlasit nebo ne, ale věřím tomu, že tak jako je Bůh otec, tak Duch Svatý zastupuje tu roli té matky. Taková ta jemnost, taková ta prostě, že vždycky stojí za váma, jo, prostě vždycky je ochoten s tou láskou vás prostě zaplavit, naplnit, dělat pro vás všechno možné. A tak, jak je prostě ta Boží trojice, že to je ta úplná otec, syn, to vždycky zmiňujeme, ale z mýho pohledu Duch Svatý tam zastupuje tu roli matky. A to je smysl toho, proč Bible se takhle dívá na matky, a když Bible, tak Bůh. Bůh miluje matky, protože skrze ně se projevuje právě ta láska, kterou tak Bůh nám chce zjevovat. Takže matka samozřejmě je obrazem té Boží lásky a péče a v podstatě i jako o matce se mluví o církvi i o zborech, že to je něco, kde můžete prostě skutečně zažívat to bezpečí, přijetí, lásku, to teplo, všechno to, co prostě známe. Já bych chtěl ještě zmínit jeden příběh. Když si otevřete Bible v Novém zákoně, v Markově evangeliu, takže v 7. kapitole, takže Marek,
7. kapitola. A budu číst příběh od 24. verše, což je příběh o syrofenické ženě. Takže Marek 7. kapitola 24 až 31 to budu číst. Pak Ježíš vstal a odešel odtamtud na území Týru a Sidonu. Vstoupil do jednoho domu a nechtěl, aby o tom někdo věděl. Nemohl se však skrýt. Ale uslyšela o něm žena, jejíž dcerka měla nečistého ducha. Hned přišla a padla k jeho nohám. Ta žena byla řekyně, rodem syrofeničanka, a prosila ho, aby toho démona z její dcery vyhnal. Říkal jí, nech nejprve nasytit děti. Není správné vzít chléb dětem a hodit jej psům. Ona však odpověděla a říká, ano, pane, i psi pod stolem jedí z drobtů po těch dětech. Řekl jí, kvůli tomuto slovu jdi domů, ten démon z tvé dcery vyšel. Odešla do svého domu a zjistila, že dítě leží na lůžku a démon vyšel. Ježíš odešel z území Týru a šel opět přes Sidon ke Galilejskému moři, středem území Dekapole. Nechci mluvit teď o tom příběhu, jako co přímo vypovídá ten příběh, ale zase se tam chci soustředit na tu ženu. Ale co je důležité, a to chci zmínit na začátku, aby jsme pochopili v podstatě všechno to, co potřebujeme. Co to bylo za území? Jo, tam je, že Ježíš odešel do Týru a Sidonu. Pak vstal a odešel odtud na území Týru a Sidonu. Týrus je nyní v Libanonu a Týr a Sidon to byla fénická města. Tam, když si představíte mapu, tu tehdejší mapu, tak jestli si uvědomíte, na severu Izraele je pohoří Karmel a ještě víc na severu, podél pobřeží, tak byla Fénicie. A ta Fénicie byla součástí Sýrie, jako syrské říše. Proto se tam mluví o syrofeničance. A tam byly dvě obrovská města, přístavní města, Týr a Sidon. A v podstatě ale tím, jak to byla přístavní města, tak byla bohatá, rozrůstala se a v podstatě se stala tak bohatá, že se stala nezávislými na té Sýrii. A měli vlastní krále, vlastní bohy, vlastní mince a v podstatě ovládala ta města celé to území, několik prostě desítek kilometrů. S tím Týrem, tam se, vy jste ve starém zákoně, tam ještě se s tím pojí x věcí, ale ty nejsou pro nás teďko podstatné. Jenom si představte, že Ježíš šel na území, které bylo naprosto pohanské. Možná je to jediná zmínka v celé Biblii, že Ježíš opustil to území, které my jako známe, že jo, sice Samaří, jo, Judea, Galilea, setkával jsem tam s různými lidmi, ale tohle vlastně opustil hranice, kdybychom tak řekli, té židovské oblasti a šel do echt pohanského světa. Jediná zmínka v písmu. Do Týru a Sidonu. Úplně do cizího státu, do Fenicie, do přístavních měst, která prostě tam byla plná hříchu. Proč tam šel? Proč šel na pohanské území? A když si čtete ten příběh,
Proč se podivuje, že se tam setká s pohanskou ženou, že jo? Proč jí tam něco vyčítá, když tam šel? Nevím, jestli jste přemýšleli, jako nic není v písmu bezdůvodně. Všechno prostě, a Ježíš nedělal nic. On neměl čas na nějaké výlety nebo prostě experimenty. On všechno, co dělal, měl jasně spočítan, proč to dělá, nebo to měl zjeven od svého otce, že to má udělat. Proč teda té ženě jakoby odmítá pomoci, když tam jde, že jo? Tam skutečně ten příběh kolikrát jakoby vyzní až tvrdě, když ji tam nazývá jako, že je pes. Jo? Ale co jako mohl čekat, když šel na pohanské území, a teď si ještě uvědomte, že tam v podstatě jako nebyla šance se tam setkat se Židem. Židé na takový místa vůbec nechodili, protože by se znesvětili. Tam vůbec div, že tam sebou dotáhl ty učedníky. A jako nebylo to v tom smyslu, jak se chodil modlit na pustá místa. Jo, že tam šel bez těch učedníků. A tady šel do velice obydlené oblasti a ještě sebou měl ty učedníky. A tam samozřejmě chtěl, tam z toho vyplývá, že chtěl být sám, jo. Vstoupil do jednoho domu a nechtěl, aby o tom někdo věděl. Ten důvod ale nebyl, že by nějak si chtěl odpočinout nebo že by se tam chtěl modlit. Ten důvod byl, že chtěl něco naučit ty učedníky. Ježíš vždycky dělal věci, aby učedníci z toho mohli vzít nějaké naučení nebo povzbuzení. Takže v žádném případě nejde o nějaký útěk a v žádném případě nejde o to, že by se chtěl prostě schovat. Ale chtěl v praxi, což on většinou dělal, aby na to učedníci nezapomněli, je něco naučit. Teď se musíme podívat, co následovalo předtím. Tam Ježíš vyučuje o dvou věcech důležitých. Co v praxi znamená cti otce svého a matku svou. Ten verš už jsem tady zmiňoval. A co z toho farizeové udělali? A za druhé vyučuje, že žádné jídlo ve své podstatě není nečisté. On tam mluví, že to, co do nás přichází, to není nečisté, ale to, co z nás vychází. Tam mluvil o tom jídle, když mu ty farizeové vyčítali, že si učedníci nemejou ruce a takovýhle ty věci ze zákona. Takže Ježíš vyučuje, že žádné jídlo není nečisté, což byl prostě revoluční výrok pro ty, jednak i jeho učedníky, ale pro ty farizeje, to bylo prostě něco, co je dráždilo. A pak jde na pohanské území a v podstatě to dotahuje ještě dál, že Bohu jde nejenom o Židy nebo o Izraelce, ale že jde i o pohany. A setkává se tam s tou ženou a na ní v podstatě ukazuje těm učedníkům zase otcovo srdce. Zase ukazuje tu boží lásku ke každému člověku. A ukazuje to jednak na té ženě a jednak skrze tu ženu. A není to samozřejmě pro ty učedníky, to mohlo vypadat jako ta první část, kdy té ženě řekl, nehodí se, aby prostě psi jedli jídlo dětí, tak mohlo to vypadat, jako kdyby takhle skončil, tak by to vypadalo, jako že je tam přivedl ty učedníky a ukázal jim, že prostě ne, pohani v žádném případě. Ale tam je jedna důležitá věc a nám to v podstatě v té češtině tak nějak jako vyšumí. V řečtině u toho psa je tam zdrobnělina.
ono by se to správně nemělo překládat jako psů, ale jako malých psů nebo psíků. A tam to nebylo, a v té oblasti to tak jako, když jsem něco četl, tak skutečně oni jako už znali domácí psy. Že to nebyli ti psy, co se pohybovali venku v tom Izraeli a byli prostě plní tam vředů a hladoví a rvali se tam na ulicích a byli plní prostě opovržení a říct někomu, že je pes, tak byla největší urážka. Ale tam v té oblasti právě, že tam byly ty přístavy a už trošku jiná kultura, námořníci, tak už znali ty domácí, asi by dneska bychom řekli mazlíčky. A z tohohle pohledu, když se na to podíváte, tak už to jakoby ten výrok zjemňuje. A druhá věc, jako Bible je ohromně přesná a Ježíš tam říká, on říká, neříká jako, že je to zakázaný to dávat těm psům. On říkal, že na prvním místě se musí nakrmit děti. A tenkrát prostě se jedlo rukama. Jo? A prostě znáte děti, já nevím, jestli když krmíte dítě žičkou, tak stejně máte všecko pod stolem. My máme teďko dva psy a ty prostě všechno vymetou pod tím stolem. A když to dítě jí samo rukama, tak je toho pod tím stolem skoro ještě víc. Skutečně tak, jako je. Ale on říká, za prvé dětem. A to, co bude za druhé, to už tam prostě neřeší. A v podstatě samozřejmě to znamená to, že první přišlo to evangelium k Židům. Za prvé těm dětem. Ale to, co spadne, tak je i pro ty ostatní. A on to potom jako následovalo, že jo? Potom to při vylití Ducha Svatého, to prostě zasáhlo všechny ty pohany. A takže Ježíš v žádném případě té ženě prostě nezabouch dveře ke spasení. Ježíš jenom, jako to vždycky dělal, si tu ženu testoval. Ježíš vždycky přistupuje k člověku, na něco se zeptá, to byla jeho metoda, ale on už ví předem tu odpověď, ale aby si ten člověk něco uvědomil. A vždycky ho nějakým způsobem potom vyzkouší. A kdyby ta žena se urazila, tak by bylo jasně vidět, jaký má postoj. Ale ta žena pochopila, přesně pochopila to, co Ježíš říká. A nenechala se odbít. A říkala, dobře, takže za prvé dětem, ale aspoň to, co zbyde, tak si chci nárokovat pro sebe. A to se Ježíšovi líbilo. Protože viděl, že ta žena nežádala ty věci pro sebe. Ona žádala ty věci pro svoji dceru. A tady jsme zpátky u té matky. Na tom je vidět, vlastně, můžete si na tom uvědomit, že to byla v podstatě láska k tomu dítěti, která je ale odrazem té boží lásky k jeho dětem. Ježíš viděl, že ta žena jednala skrze lásku, že se vůbec přiblížila k tomu pro něj cizinci. Že to byla láska, která způsobila, že přesto Ježíšovo jakoby prvotní odmítnutí, ta žena prostě pořád naléhala. Že to byla láska jako hybná síla v srdci té ženy. A to se Bohu líbí. Ta žena měla víru. Ježíš to sám říká. To se Bohu taky líbí. A ta žena měla i vytrvalost. Byla neodbytná. Měla odvahu v podstatě jít do toho naplno. Jo, nebyl to, když za ním šla, tak to nebyl takový ten pocit, že by se možná mohlo něco stát, ale ona přišla za Ježíšem, protože viděla,
že to je její jediná naděje. A to se Bohu taky líbí. A to poslední, co chci zmínit, ta žena měla pokoru. Ona si dobře uvědomovala, kdo je. Jak její postavení vůči Ježíši jako vlastně rabimu, jako židovi. A zůstala na tom, nic nehrála. Prostě věděla, kdo je, a s tím do toho taky šla. To byla právě ta zkouška, že Ježíš si snadno prostě vyzkouší naše postoje. Pro učedníky to musel být šok, když tohle sledovali. Pohanský území, nějaká Syrofeničanka, tam je napsáno, že to byla řekyně, původem Syrofeničanka. Skutečně, když oni Ježíš jako řekl na začátku, že je psem, těm učedníkům to muselo rezonovat v srdci. To je jasný, že jo, prostě nevěřící pes, to byl jejich jakoby jejich označení pro řeky, jo, v podstatě i pro křesťany, jsme pořád pro ně nevěřící psi, křesťanští psi, jo, nebo řečtí psi, tak je. Ale pak to pro ně musel být šok, když viděli výraz Ježíšovy tváře, jak laskavě s tou ženou mluví, když viděli její postoj a když viděli ten Ježíšův závěr z toho. Žena, pohanka a jedná líp než oni v tom svým postoji. A já bych tohle chtěl vypíchnout skutečně jako poctu všem matkám, protože ta Syrofeničanka byla matka, ona to dělala z toho pohledu, že to dělá pro svoje dítě. Ale na tom je krásně vidět prostě to boží srdce. To skrze tu ženu, prostě Bůh z toho měl radost, jak ona se chová. A pro nás v podstatě takové poučení, a ženy jsou takové, to je poučení pro nás, chlapy, že ten motiv toho jednání vždycky musí být láska. Žádná ani víra. Víra následuje. Jo, ale prostě když motivem je láska, skutečně když si vezmete ty příběhy, co ty ženský v té Biblii dělali z našeho pohledu za šílený věci, když je hnala ta láska třeba k tomu dítěti, to je pro nás asi největší výzva, pro nás muže. A samozřejmě je tam ta víra, je tam ta neodbytnost. Ale my máme kolem sebe, my muži, naštěstí máme kolem sebe ženy. A máme kolem sebe matky a máme možnost vidět boží srdce z druhé strany. Často se říká otcovské srdce, otcovo srdce, ale ono bez té druhé složky, bez té ženské složky, to není úplné. A takže přijměte to, matky, maminky, ať už fyzické, nebo duchovní, nebo budoucí, jako skutečně poděkování, pochvalu, výraz úcty, nejenom od nás mužů, ale myslím si, že od Boha. Amen. Tatínku nebeský, já tě chválím za tvůj dokonalý plán, s kterým jsi stvořil tenhle svět a s kterým, Pane, jsi stvořil i člověka. A děkuji ti, Pane, že jsi ho stvořil ke svému obrazu a že jsi nás stvořil jako muže a ženu. A prosím, Duchu svatý, aby si nám ukazoval všechny důležité věci, o kterých jsme třeba ochuzeni naší tvrdostí nebo neznalostí, a uvádějí nás do té plnosti, Pane, tak jak je zaslíben, že jenom
poznáním pravdy můžeme být osvobozeni. Tak tě chválím, Pane, a vyvyšuju tvoje jméno nad tvým stvořením, nad člověkem, Pane. Amen.